Čas je díra, čas je bič. Lepší, kdyby vůbec nebyl. Nejednou chceš svůj balón. Ztracené je v dětství nebi. Letí dál a stoupá výš. Letí proudem roku zpátky. To jen čas trh oponou. Věci mizí, kde už jsou. Mladý, perspektivní, krásný, inteligentní a romantický muž Lukáš Tahoňskočího 151 hledá mladou, krásnou, perspektivní, romantickou a nadrženou dívku na povídání. Na povídání. No, tak jo, patej do televize, no, ano. Na povídání a případný sexuální zážitek. Pokud takováto dívka existuje v okolí rodiny, ať se ozve na číslo 777-112-567. Sašo Patejro, Televize Nova. Go!
Přijde ti to vtipný? Aj to za to. Máš 4 věty, musíš právě. Ne, vyště, máš 4 věty, musíš právě. Já taky. Nech mě! To bývá, ale kurva, vole. Brno, já jsem se včera opil. Ty se keci. Spověď, exkluzivní spověď. Baby, vole, do hráka, vole. Jsi opil s Mírou a s Maňacem. Já jsem chtěl jít taky, vole, ale ne. Nenudíte mě chvastat. Sedni si naproti. Anebo Jano, ty si sedni naproti.
Dobrý babáku jinak, jo? Jeden slouk, ty vole. Já jsem nemířil, vole. Právě pro to, vole. Pek, pek! Co mě? Vybá, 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 vybá. Tam se táhne, vole. Papáku, pojď první. Pojď první. Jako vodil, jak si to tašku na někam vydám. Viděl to slovo, to se bál. Ach, ty vole. Ty debile. Action! Zavři to, zavři to. Otevřený nemaj, jo.
Kublo? No jo. Ty sedneš ke mně. Že bych šel? Pojď. Ne, určitě. Já budu spát, ale... S Bohem babágu. Jo? To jsou 2 gramy, vole. No? No. To jsou nějaký můj opapit. Nějaký gramy, co já... Už... To je po praxi. To je po zajímavé. Jo? Kurva! Luboši, jeď na silnici, já tě přejedou, bude prdel. Pana Dvořáka, jak si vychutnává na nuka v bílé čokoládě a sleduje něco neidentifikovatelné na dítě před ní. Aleši Dvořáku, co nám řekne za tyto obvinění?
tady půjdeš. Na babe půjdu. Miro, čau. Ty vole, hochu. Ale Lubo. Já padám. Ty debile. Mira. Maňa. Ty vole. Já taky. Jo. Ty vole, hochu, tak tohle už. Když jí tam máte, třeba nemá nějaký konzultace pro tyhle ty, jo? A není špatný vám nejdřív, protože pak ono se nám to lepší učí, ale když se nám to nebude zkouška. A to má nějaký zatáčku? Jo, za první den ještě dál, opět kapel lidí, že prostě se máte. Ale za to pamatovat tohle, to vás nebude tolik, že jo, to jsou ty zkoušky. Takže určitě bych nebyl o tím, ať se zatrvá nic se dát, to bylo takové, že když na vás jistý nebude, že mám rád jiné, ale většinou to bývá, když jsi chtěl udělat, na to konzultace třeba, jo. Papáku, prosím tě, jo. Ty než se vyjádříš k něčemu, ale... Ty vole. Vojto. Nyní jsme na zámku ve Statiněné, kde se odehrála tragická smrt pana třídního učitele. Víme, že odehraje. Odehraje dnes smrt. Je to špatný, úplně vyřízený. A to je vrah. Jo, to je vrah. Lukáš stáhlej. Já nebo už si to tam od té sochy, no. Janu, dej to tam, ne, běž tamhle. Tomu to zdravu, ale on mu to vám kníž. Čau, Čiendo. Debilové, vůbec, neposloukejte. I will.
pár časté tu zlčí a netoď se už okolo. Lení si do prostřed silnice, něco tě přejede. Barone. Skoro tam nejsiš vidět teda. Proč natáčíš pivo? Normálně no, asi se koukal, kolik je hodin žiru. Ty jsi maturant? To z tvojí klomba v nahy. Žino, vole, vy to máte všichni normálně, já to mám dlouho, podívej, no. Ty vole, já to nemám, no. Máš jí? Máš jí? Už nemá tu vertičku čuma. Tu mám schovanou v tašce, jsem ji radši vůbec. Tak ta totiž hlavně nepatří k tý stužce, nebo si tam máme přežit. No, ono se to odnalo. Ty jsi odešel. A pak jsem šel na zrovovat, ten byl ucpaný, někdo tam byl srát, ale já nevím, že jsem tak svoval, ty vole, určitě jsem zrovovat. To si myslíte, bo bych tam šel já, vole. No, ty vole, mám problém s tom. A já jsem z dvou dnů, z litra nepřinesl domů ani korunu. To je taky pozitivní, vole. Chtějí doba. Akorát? A ty party. To je dobrý, no. Italský internet, jo, dobrý, jo. No, ne, tam to černý, jak mu na nové. Ty vole, to je ten, víš co to, víš jak to tam jmenuje? No, stačí ti ta slza, co tam byla, tyjo, fakt jo. A dostaneš tu chuť, tyjo, fakt jo. Tak jo, když je to v pohodě, tak je to v pohodě. Útěk Zdenka Charouze ze školy o hodině. Tajný útěk Aleše Dvořáka při hodině ze školy. Celebrity dom. To jsou celebrity tohleto. Nauka. Bacha, neznám ani jak se nevěděl. Pochud tohle bude historický video, to jednou budeme pouštět v noučatu. Paní Tejnecká tady je. Paní Tejnecká, už mě prosím. Paní Tejnecká je taky celebrita. Nějaký videa na to? No, tohle video, že? Na ty, ale v kolový, na ty, no. Na spolužáky nemůžu. Ale, jak to, že na ty to může být? Tak to, tyjo,
Protože má nějaký malý videa, jo. Mladý? Malý. Mladý videa. Tak, Je tady teplo. Co je Maňa? Já to už papák, jak si to vykračuje. Papák, to je model. Co se to děje? Co tě to láká? Slyšíš? Prosím tě. Nevidíš, co tvý slova dovedou. To je, z něj to lítá, viď? Nic nedostaneš, hajzle. Švihni ho koštětem. Normálně ho švihni koštětem. Barade, dobrý. Švihni ho koštětem. Tamhle v trafi se si koupit. Chci mu jít do trafi se koupit. Běž je obtěžovat, holky. Já mám bombonky, pojďte se mnou. Já mám bombonky. Jo, a já mám doma koní a můžete to si zvíst? Na koníčko. Objevíš cestu, která mám jít. Udělej obstřik. Nechopíš, má krásná pochybnosti. Nic neříkej, nechvěd se plynout. Co to je to? Poznáš to. Takový spolu. Je takový školy, víš, Váno? Co to mohlo být? Jdu, ne, pojďme No Dezi, vece, ty ukáž, dej mi čuhnu. Máš to asi muset? Jo, mám to i ve boku. Ano, náš kameraman... Ne, to... To jsme lidi, to je ty budu. Náš kameraman také zakusil, jaké to je být feťákem. Myslím, že mi u toho, ne?
Dejte si ruce takhle na tykání. Fetujte na tykání. Yeah. Vy zase budete sjetý o té němčině. Acetone, A tak to vypadá v Bratislavě. Evgeň Korda, televize Nová Bratislava. Televize, jo. Tam je dír. Ty máš poleptanou sliznici? Díky to samo bez takto. Tyve, tak to ty smrdí tak tím. Čím jim to ty vany? Oni tady jdu, ale... Ještě Iron. Iron. Ty to voní, oni to smrdí. Oni tady fetujou. Ježiši Kriste. Tak mě lezou tady. Posrat nebo co? Jsi schválně ale vyták, že jo, že jsme šli na ten hajzl a nechal jsi se tak celou dobu. Dobrý den. Který pak jste? Tady co dělá? My jsme ten Matuč a Lenátu. Jo, to ví, jo. Vyleštěný park. Fakt, takový vozíčko to je, to chci taky. A bych mu pěsnit z kopce u nás. Jsi zlobivej, vidíš. To, co tady děláš, ještě neviděla stěnu. Ty mám ochu, ale kdybych to na mě začal. Ochu, tak bych neviděl asi už v životě. Nic. Pro mě nemá taky nic, takže... Na čem mám takhle zblízka? No. Centimetru a to je 22 pod nulou, jo? Buď tam, ať to nevypadá nápadně, když budu natáčet po ničeho. To je vlastně schované, jako. Jo. Kurva zase. Budeš se točit ještě dlouho, jo, vole? Štěp. Já chci natočit učitelku, tak si tam vstoupím. Počkej, ty máš jen. Záhada Blárvič. To je záhada Blárvič. Chlap nebo žena? Teď? Na obědě, dostala pozdě vůbec. A no jako, co to je tohleto? Blanka Lucka, Zuzana. Já jmenovat Zuzana, ne? A Péťa. Chtěli rodiče dát jméno Petra nebo Zuzana. Komu? Ne, ale ne, Blance. Luce. Péťa jsem byla parabu. Udělej ten vtip s tím. Jo, tak jo. Jsi ekonomikou, víte, ne? Páčně. Ty jada, da. Ty jada. Pani Čoko, máte ráda domácí video? Nemám. Tak dobře. To vůbec nenatáčí teď. Když svítí to červený světilko, tak to nenatáčí. Tak budeš už jedna pliko. A on začne ti dobo, tvoje, tak se budeš učit taky, jo? To nebudu. Ne, tak to bude jako někdo, že se učím celé ruče. A nebo dál? A to budu zdárkova. Čau. Charu se pečlivě a svědomitě připravuje na maturitu. Zdenek to má vlech na háku. Zdenek dostal 4, vole. 4 minus, no, na vysvětšení. To je jako Zdenek si to nezaslouží, jo, to musíte vědět. To on pilně studuje, jo, to on si nezaslouží. Podívejte se, jo, tohle to sám vypracoval. Musel teda zůstat jeden den doma místo školy, ale dokázal to. Oh, my God.
malinka. Skoro nic o ní nevím. Ale že asi hodně. Ale tváří udržela. Ne, já to mám tajnosti, to mám. Intimnosti. Dobře, tam si píšu deníček, víš? A má tam seznam, že jo, takové. Má tam seznam, Schindlerů seznam. Moje. Schindlerů seznam. A ještě co? Ekonomický, jo, ty. Co ty? Ty jsi učil deníček, jo? Jo. Já vůbec nic neumím, ale vím, že má nějakou samostatnost. S kým? Dokonce právní. Ale brudě, pak je to musí dát. Ale jasný, ty jsi s tím učil. Základní ekonomická otázka. S kým a za kolik? Hej, debil. Už je lehká, víš? Jako váhové. Ale. A nebude čet, bro. Ale. Tak to je. Já jsem to nedělal. Ale to nebylo, jak to si vypadá v rádě. Jo? Tak jako vidíte zamřeli. 12. Po 12. Ještě se střenku vemem. Ne, já jsem jako zvěděl, že ty jdeš s náma. Jo. Tak drž, budeš s náma, vole, zastrč si ten poklopec, nebo co ti to tam z toho leze, vole. Chobot. Ty vole, to jsi fakt nasraný. A ty jdi do prdele s těhle, či to urazil. Ne! Ejba, nech to být. Tuto reportáž režíruje Janek Kroupa. Zdráme z místa činu. No, díval jsi se na toho, na Englishe. Je to jednotečník. Bane, svědek. Jsi to nevěděl, já to svědek, já uplatím. Ale nemohu. Mám nový nevěděl, to je další svědek. Dvojčata. I Peťa je svědek. I Peťa. To je oběť. Ano. A to je... Počkej, já se podívám. To je ten zločinec, pachatel, činitel. On. Tohle je ten parchant. Už to píše hele. Svým zvrhlým kamarádům. Tohle to mě nepočkej. Ne, jak to třeba Mirovat nebo Majerkovi? No Mirec je to happy. Už se to odešlo. To je parádko tohle, to jsme fotil na prostě parádko. If you had just
Why, this car is automatic. It's systematic. It's hydromatic. Why, it's greased lightning. Greased lightning. Get some overhead lifters and four-barrel quads, oh yeah. Keep talking, won't keep talking. Fuel injection cut up in chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, I'll keep you get the money. With a four-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, we'll get lost in 10 degrees lightning. Cut up in chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, I'll keep you get the money. With a four-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't no shit, we'll be getting lost in 10 degrees light. Ale ona byla nemocná. Dobrý den, poslouchejte.
Vidíme krk pana Luboši Jelínka. Perspektivní krk. Vůbec do hospody nechodí. Vítejte u filmu Eragon, toto je obávaný král Kalbatorix. Kalbatorix pí? Kalbatorix, vole, kalí. No. Batorix. Já ne, já jsem mu kalbatorix. Všechno jsme pilo, jako? Do kytáru jsem koupil kvůli tobě. A dal jsem za ní celý tátu pát. Tak okej, nám jako nedebila, jo? Já vím, že jsem, a nedávaj to takhle. Já bych si přál systémy Chopsej. Nemáme. Repertoáru nemáme. Jo, že není. Kde to kytáru? No, to je to kytáru. Pojďte mi nahoru ukázat. Jde nahoru ukázat. Počkej, já mám na tady. Víro, nechci si vzít tady dole. Budeme fotbálek na pole zahrát. Takže jsme pak šli na pole a na poli jsme hráli fotbal. Byla tam Alena Barbucha, já Mira. Hráli jsme fotbal, hráli jsme fotbal. A Jelínek Luboš tam byl taky, tehova do starý. Co jsme s ním včera tolik chlastali? Vyhoň to! Nesor se s tím! Chytám, vole! Bravo! Tu kytáru jsem koupil kvůli tobě a dal jsem za ní celý tátu pat. Ta dávno ještě byla ve výrobě. Hmm, tak tohle kytara je dobře zprzená. A já už věděl, co bys čekal, jestli tady každý hračí a mě to do ruky. Budu hrát. Na srdce s tím vyhoď to! Na srdce s tím vyhoď! Tady je prdej chleba, vole. Já to mi nejde. Já jsem prdej chleba, si to bych neskoval, já to mám hýka nebo tak. Ne, to je chleba, to je druhý chleba. To nevadí. Miluje kůň, tam někde v pastvina, láskou hlubokou jak kůň, tam někde v pastvina, když se zamiluje kůň, koňskou láskou, zpívejte lidičky pro jeho klisničku. Někde hodin. On bude rád, ne?
Štědrý večer nastal, štědrý večer nastal, koledy si chystal, koledy si chystal, paní mamo mála, paní mama vstala, koledu nám dala, koledu nám dala. Co jsi dobytek? Bože! Tak kulturně zařízený. Na blanku byste zapomněla. Na blanku. Natoč to. Když se cítím mladší, připadám si rozumnější víc. Jasná ztráta nedala nám nic, to málo co jsem zapomněl, nevzpomenu víc. Nevím, kde bych využil, co znám, studenták je zbytečnej. Ten má živý děj, píše se v něm, jakou máme smůlu. My máme smůlu, my máme smůlu. Nazdar, trojkař, ty vole. Mé dobrá zpráva, proč od cídu zakopávám dál? Pro
školou já, abych se bál. V škole se cítím mladší, připadám si rozumnější víc. Jasná ztráta nedala nám nic, málo co jsem zapomněl, nespomenu víc. Nevím, kde bych využil, co znám. Studenťák je zbytečnej, ten má živý děj, píše se v něm, jakou máme smůlu, máme smůlu. My máme smůlu. A to je právě, že máme smůlu. Jo! Tady šmuk, kolega šmuk, cuk. Taky bych to udělal radši, no. Co se to? A pozor, pozor, to je... Beru snad láska z nás. Proč? Ale čekaj, jsem rozvalenej. Brat, to je jedno. Neříkej, že láska a je to. Přichází vidlák, vidláková. A u mě jak vidíme bydlo. Little Onion, je to ten. Čau, to ty. Je ty, a akce zde, kopek připraven. Ano, připraven za zády, dívá svoji tajnou zbraň. Předává kameru novou. Kdo to tak přiblížil, který doby? Alešku! Je Alešku, ty pracuješ? Alešek pracuje. Ne, já s ním nejdu. Jo? Peťo! To je mladý můj zvuk. Tak jo, teď jsi teď do mě. Není dáno zahynout.
jak prostě závěrečné. Job's a joke, you broke. Your love life's to your way. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to fall, I'll be there for you. I'll be there for you. Cause you're there for me too. Take your week, your month, even though you live.
tu a dobrodružství dýchá. V temnotách nebezpečí číhá. Zvládnem vše, i když zůstane nám rána. Ať si jen nikdo nezahrává. A vítr a mráz nás nepoloží. Jak jeden muž jsme prostě správný tým. A jak půjde čas, tak bude to dál. Jen vy a já. Jeden pro vás stáhnou, slunce, žár i bouřku spolu zvládnou, je. Yeah. A jak půjde čas, tak bude to dál, jen vy a já. Oh, my God.
puss and donkey, y'all. She's into superstitions, black cats and voodoo dolls. I feel a premonition that girl's gonna make me fall. Here we go! She's into new sensations, new kicks in the candlelight. She's got a new addiction for every day and night. She'll make you take your clothes off and go dancing in the rain. She'll make you live her crazy life, but she'll take away your pain. Like a bullet to your brain. Oh, side inside out, living la vida loca. She'll push and pull you down, living la vida loca. Drinks the water, makes you wanna drink champagne. Track, track, track. And once you've had a taste of her, you'll never be the same. Yes, she'll make you go insane.